Tak tady to všechno začalo. Kulturní akademie 2009 a první vystoupení školního orchestru Gymnázia Příbram. Pojďme se společně vydat do historie Gymbandu. Už na jeho samém začátku stála Miloslava Šmolíková. Ten prvotní impuls byl vlastně od samotných studentů, kdy oni sami teda projeli zájem, že by chtěli, aby na škole vzniknul nějaký orchestr. A tak já do toho taky mám chuť, protože v orchestrech jsem taky hrála a hraju pořád. Naším cílem bylo určitě prvotně zahrát společně na akademii v roce 2009. No a když jsme zjistili, že to nějak tak funguje, tak jsme řekli, proč nehrát dál. A určitě tím hlavním cílem je, nebo bylo hrát dohromady, tak aby nás to bavilo, aby jsme hráli nějaké věci, které nás baví, hudbu, která se nám líbí, a hrát, zapojit do toho co nejvíce lidí. Historicky první nástrojové složení orchestru bylo dvoje housle, viola, tři saxofony, trubka, tři klarinety, tři příčné a dvě zobcové flétny, lesní roh, klavír a keyboard. V repertoáru měli hudebníci třeba skladbu Dainach, evropskou hymnu nebo studentskou hymnu Gaudeamus Igitur. Vybavuju si úplně první zkoušku školního orchestru. Uskutečnila se, pokud si dobře pamatuju, na začátku roku 2009 ještě v původní učebně hudební výchovy, kde dneska sídlí GYMTV. Byl jsem tehdy v primě a sešlo se nás tam asi 10 nebo 15 a neměli jsme vůbec tušení, kam to povede. Natožpak, že se za 10 let bude slavit první dekáda. Hned před Vánoci 2009 orchestr účinkuje také v představení studenta Martina Johany Vánoční reví. V roce 2010 už vystupuje pod značkou Gymband a sezónu 2010-11 začíná s velkými plány. Důkazem toho je třeba tato reklama cílená na případné nové členy. Zájem o Gymband opravdu roste a tak na jaře 2011 orchestr vystupuje v 21členném složení včetně rytmiky a tomu odpovídá i repertoár zaměřený z velké části na jazz. Co vzpomínám rád, no vždycky, když Míla přišla s nějakou novou partiturou, jako to bylo, přinesla nějakou novou pecku, jako například In the Mood, to mi jako vytanulo na mysli teďka. No. A když jsme to konečně nějak nacvičili, jako sladili, tak jako to pak byl dobrý pocit to někde zahrát. No. V té době Gymband doprovází další představení Martina Johany, tentokrát složené z písní Osvobozeného divadla a vystupuje na své druhé akademii. Rok 2011 zakončuje Gymband ve školním klubu vánočním koncertem a na jaře 2012 poprvé míří do Německa na výměnný pobyt. Hosté z Aurichu se pak do Příbramy vydávají ještě v červnu téhož roku. Výměnným pobytům se budeme samostatně věnovat za chvíli. Teď se přesuníme na konec roku 2012. Právě v těchto místech totiž probíhá další vánoční koncert Gymbandu. Na první pohled zaujme hned šestičlenná smyčcová sekce. V repertoáru orchestru přibývají filmové melodie, ale mimo jiné také skladby Michaela Jacksona. A hudebníci se nevyhýbají ani klasice, třeba Smetanově Vltavě. S Gymbandem také jako nejmladší vystupují dnes jeho nejstarší členové. Tak na své začátky v Gymbandu si vzpomínám, protože jsem tenkrát nastoupila jako mladinka v primě a byl to pro mě úplně nový svět, kdy jsem zjistila, že vlastně s příčnou flétnou se dá hrát i jinak než v různých komorných uskupení, co se Zušky týče. A hlavně se s ní dá i vycestovat do zahraničí, do Německa tenkrát. To bylo něco úplně novýho a skvělýho pro mě. Jaro 2013 je ve znamení jak školní akademie, kde Gymband nemůže chybět, tak i německé a české části výměnného pobytu s Big Bandem Aurich. Premiéru má pak poslední hra Martina Johany, kterou Gymband opět hudebně doprovází, Lex Amor Nobis. Školní rok 2013-14 probíhá v podobném duchu jako ten předchozí a do repertoáru orchestru přibývají další novinky. Stabilní složení Gymbandu umožňuje nejen do repertoáru přidávat další skladby,
ale také častěji vystupovat. Vedle tradičních vánočních koncertů a koncertů s německými hosty, tak Gimband pořádá i příležitostné výchovné koncerty, vystupuje na slavnostních akcích školy nebo kulturních událostech ve městě. Tak třeba v červnu 2015 je Gimband hostem doprovodného programu hudebního festivalu Antonína Dvořáka Příbram a koncertuje na Dvořákově nábřeží. V září 2016 přichází další památné vystoupení. Nejprve je to účinkování na příbramské svatohorské šalmaji a o týden později společný koncert s australským dívčím orchestrem ze Sydney, oboje na náměstí TG Masaryka v Příbrami. V dubnu se do Příbramy vracejí němečtí studenti, poprvé však pod vedením Bodo Floriana a nikoli z Aurichu, ale z nedalekého Marienhafe. Společně vystupují na zámečku a také na školní akademii. A to, co následuje, už je nedávná historie. Další výměnné pobyty v Německu, vánoční koncerty a v letošním roce opět návštěva ze Sydney. Za 10 let se Gimband změnil samozřejmě v obsazení členů, ale i v obsazení jednotlivých nástrojů. Zvětšili jsme se, teď vlastně hrajeme v počtu kolem 20 lidí, začínali jsme víceméně v 5. A změnil se i repertoár, hrajeme víc populární hudbu, víc filmovou hudbu, než jsme hráli v počátcích. Významnou kapitolou historie Gimbandu je vystupování na divadelních prknech. Stalo se tak hned třikrát mezi lety 2009 a 2013, kdy ve škole působil divadelní soubor. Ten vedl tehdejší student Martin Johana. Proč jsem před lety oslovil Gimband ke spolupráci? Protože jsme začínali dělat vánoční revue, plánovat. No a co by to bylo za revue bez hudby? Pásmo, jehož děj propojil vánoční atmosféru v několika zemích světa, bylo plné tematických melodií, zpěvů a krátkých scének. Hroničky, hroničky, zvonte, zvonte je, soblohy se chumelí, jeden celý den. Hroničky, hroničky, kdyby vítr vál, kdyby šepci padali, zim, zim, zvonte dál. Na jaře 2011 pak měla premiéru hra Martina Johany Panorama V plus V. Pro pásmo z her protagonistů Osvobozeného divadla musel Gimband nastudovat celou řadu skladeb Jaroslava Ježka. To byla úžasná akce, se kterou jsme potom vystupovali potom třeba i v divadle Járy Cimrmana. Gimband tady svou hrou doprovázel nejen zpěv, ale také baletní čísla. Celé pásmo se dočkalo velkého úspěchu. Většina z těch her se prostě nehraje. Nevím z jakého důvodu, ale na českých divadlech se nehraje. Proto jsem si chtěl sám dát části těch her, udělat takovou ochutnávku do představení. O dva roky později pak Gimband společně se souborem Martina Johany vystoupil v jeho filozoficko-satiricky laděné hře Lex Amor Nobis, Zákonem je nám láska. V podání orchestru tady zazněla řada jeho repertoárových skladeb. Na Martina Johanu mám vzpomínky moc pěkný, hlavně v tom, že on je neuvěřitelný člověk, plný energie a kreativních nápadů. Hrozně ráda vzpomínám na spolupráci s divadelníky, s tanečnicemi a pro orchestr to byla ohromná motivace k tomu zase nahrát něco nového a ohromná zkušenost hrát na veřejnosti v divadlech. Minulost a současnost Gimbandu je neodmyslitelně spjata se zahraniční spoluprací. Té německé předcházela iniciativa projektu Comenius a následný pobyt vedoucí Gimbandu Miloslavy Šmolíkové v německém Aurichu. A tak v dubnu 2012 poprvé Gimband výjíždí za hranice. Cílem je Aurich, město téměř u pobřeží Severního moře, kousek od hranic s Nizozemím. Na české muzikanty tu čekají jejich němečtí vrstevníci. Tak začíná jeden ze 6 pobytů příbramských hudebníků v Německu. Das ist der europäische Gedanke, der zählt. Das ist so, dass ich denke, dass Europa gerade auch eventuell das, ja, was sich im Osten Europas befindet, welches eher so seit 20 Jahren, die Länder, die seit 20 Jahren uns annähern, dass der Kontakt mit diesen Ländern sehr, sehr wichtig ist. Und der Kontakt geht nur über die Einzelperson, das geht nur über die Erfahrung, es geht nur darum,
dass sich die Leute kennenlernen. Vedle návštěv hodin a společného hraní patří ke vzpomínkám také řada výletů na pobřeží Severního moře nebo blízký ostrov Nordenai. Výlet sem do toho města a ta pláž je tady úžasná a myslím, že nejlepší zážitek byl včerejší koncert, který se mimořádně povedl. Bylo to úžasný. Společné koncerty se vždy staly vrcholem pobytu a dodnes přinášejí mnoho vzpomínek. 40členný česko-německý Big Band mnohokrát naplnil německá i česká hlediště. Němečtí hosté z Aurichu se do Příbramy podívali poprvé v červnu 2012 a pak ještě dvakrát. První rok společně vystoupili na malé scéně divadla Antonína Dvořáka. Rok poté přišel možná jeden z nejnezapomenutelnějších společných koncertů na nádvoří Březnického zámku. I tady zazněl jeden ze symbolů spolupráce Gimbandu s orchestrem v Aurichu, skladba Happy Together, hraná oběma orchestry společně. Pobyty s Aurichem vzpomínám velice ráda, celkem jsem byla v Aurichu dvakrát a během pobytu jsem získala spoustu nových přátel a zvláště si cením přátelství s Majkou, se kterou jsem pořád neustále v kontaktu a dokonce mě byla už několikrát navštívit. Ve spolupráci po orchestru z Aurichu pokračoval Big Band IGS Marienhafe. V městečku nedaleko Aurichu totiž našel nové působiště vedoucí Big Bandu Aurich Mario Haseborg. Ten zprostředkoval kontakt zdejšímu vedoucímu orchestru Bodo Florianovi. Wir haben in Marienhafe und Marhusen ein Konzept, das heißt Bläserklasse. Das heißt, alle Schüler, die in dem Orchester spielen, haben die Instrumente bei uns an der Schule gelernt. Sie kommen in der 5. Klasse zu uns und spielen noch kein Instrument und dann versuchen wir, die Schüler auszubilden. Noví přátelé příbramských hudebníků se do České republiky poprvé podívali v dubnu 2017. Gimband jim pak návštěvu oplatil v červnu. V kostele v Marienhafe uspořádali další ze skvělých společných koncertů. Zatím naposledy Němci zavítali do Příbramy na jaře 2018. Společný koncert v aule základní školy Jiráskovy sady byl vyvrcholením skvělého týdne a příslibem pro další spolupráci. Její zatím poslední část proběhla na konci září 2018 v Marienhafe. Gimband ale měl možnost spolupracovat i s dalšími orchestry. V září 2016 totiž zavítal do Příbramy dívčí Big Band z australského Sydney. Koncert obou orchestrů na náměstí TG Masaryka patřil k vrcholům babího léta 2016. V dubnu 2019 pak do Příbramy opět ze Sydney v rámci středoevropského turné zavítal NBSC Manly Campus Jazz Orchestra a koncert obou školních orchestrů měl vynikající úroveň. A kdo ví, možná se stal příslibem další spolupráce. To už je ale nová kapitola historie Gimbandu. Tak mu popřejeme hodně nadšených muzikantů, jeho vedoucí výdrž a dobré nápady a všem především dobrou muziku. Vystoupení Gimbandu mě vždycky nabíjí optimismem a dobrou náladou. Proto přeji tomuto studentskému orchestru optimismus, výběr výborných skladeb, nadále takovou sbormistryni, kterou mají,
paní profesorku Šmolíkovou možnost vystoupení nejen v tuzemsku, ale i v zahraničí a především všem přeji radost z hudby. Všem muzikantům z Gimbendu bych rád popřál, aby měli obrovskou radost z muziky, aby měli do ní obrovskou chuť a aby si byli navzájem při hraní skvělými parťáky. Jsem ráda, že patřím k zakládajícím členům Gimbendu a Gimbendu minimálně do dalších 10 let přeji spoustu krásných koncertů a tím to ladí. Míle přeju stále nekonečnou trpělivost a všem aktivním i budoucím členům Gimbendu přeji, aby si hraní v Gimbendu užívali tak, jako jsme si ho užívali my, když Gimbend začínal. Gimbendu bych popřál do dalších let dvě věci. První, pořádně přísnou paní dirigentku, ta byla i tehdy přísná a ať zůstává přísná i teď. A druhý, ať to orchestru ladí, protože to je nejdůležitější. Bez toho to opravdu nejde. Gimbendu bych do dalších desetiletí popřál, ať si každý z členů užívá ten pocit, kdy je součástí něčeho velkého a společně tvoří tu skvělou hudbu. Přeju spoustu dalších hudebních příležitostí a aby spolu prožili krásné okamžiky, na které budou všichni rádi vzpomínat. Gimbendu bych do dalších minimálně 10 let popřál, hlavně ať nestrácí nejenom zvuk, ale i elán a v podstatě i své mládí, které tvoří jeho členové, nejenom samozřejmě i paní Šmolíková. Protože za tu dobu, co jsme spolu spolupracovali, tak kolikrát jsem si na to vzpomněl a uvědomil si, jak je strašně důležité mít v sobě elán a vůli nevzdávat se a pokračovat dál a zkoušet a zkoušet a zkoušet, až se potom dostaví ten tížen výsledek. Takže další léta a spokojené posluchače.
Gimbandu bych do dalších let přál co možná nejvíc radosti z hudby, ze společného muzicírování a z práce v úžasném kolektivu, aby se podobná úžasná událost jako ta dnešní mohla uskutečnit za dalších 10 let. Gimbandu bych chtěla popřát, aby nikdy neměl nouzi o členy, hlavně o bubeníky, a taky, aby mu vydržela spolupráce s nějakým zahraničním orchestrem, což pro mě osobně bylo velmi obohacující a dodnes jsem v kontaktu s Marte, u které jsem bydlela v Aurichu. A hlavně bych chtěla popřát, aby vydržela Miluška Šmolíková, která tomu dává tu správnou energii. Přála bych mu, aby žil, aby oslavil ještě jednou 10 nebo klidně i 2x10, ale hlavně, aby fungoval dál a nezasekl se, když to bude třeba vypadat dost tragicky. V dalších let bych Gimbandu popřála hodně motivovaných a samozřejmě zručných hudebních členů, kteří budou chtít hrát společně dohromady a bude to bavit. Potom bych popřála taky zajímavý hudební repertoár a v neposlední řadě určitě spousta krásných společných zážitků. No a samozřejmě také stále nadšenou a šťastnou dirigentku. Hallo Mila, hallo Gimband. Alles Gute von hier aus Ostfriesland. Bei schönstem Wetter stehe ich hier und kann euch gratulieren. Ich wäre allerdings auch viel lieber bei euch. Allerdings ist das nicht möglich. Wir sind gerade am Ende des Schuljahres und wir müssen noch ganz viel tun in dem neuen Ort, wo ich arbeite, Marienhafe, wo ihr ja als Gimband jetzt mittlerweile auch seid. Gibt es bald Zeugnisse und die müssen noch vorbereitet werden. Daher kann ich leider nicht da sein. Ich wäre gerne da, aber ich wünsche euch alles Gute. 10 Jahre Gimband, die weltbeste Big Band, die weltbeste Schulband. Und ich bin froh, dass wir die alten Zeiten von Aurich übertragen konnten nach Marienhafe. Und ich erinnere mich gerne an diese alten Zeiten. Ich glaube nicht, dass es so ein Erfolgserlebnis nochmal gibt. Ich glaube, Generationen von Schülern, kann man schon fast sagen, haben wirklich mit Spaß und Begeisterung Musik gemacht. Und ich glaube auch, dass wir beide, Mila, du und ich, aber auch die Schüler, die beiden Schulen, mittlerweile die 3 Schulen, viel getan haben für Tschechien, für die Bundesrepublik, für die Menschen aus Tschechien und aus Deutschland zusammenzukommen, sich gegenseitig kennenzulernen und zu wissen,
was die anderen denken, was die anderen machen, wie die anderen leben. Die Sprache habe ich nicht ganz geschafft, das muss ich zugeben. Aber ich erinnere mich trotzdem noch wunderbar und sehr gerne an die Zeit zurück. Ich wünsche euch alles Gute. 10 Jahre ist eine lange Zeit und ich glaube, die nächsten 10 Jahre werden mindestens genauso interessant wie die alten 10 Jahre. Viele Grüße aus Deutschland, viele Grüße aus Aurich. Haltet euch munter, wie man hier sagt in Ostfriesland. Alles Gute von hier und weiter so. Bis dann. Tschüss. Wünscht der Gimband alles